Je tam červený takový ten záznam, jo? Je. Si dám, já místo zpátečky plyn, vole, je to. Já bojím. Já jsem posere. Počkej, počkej. No. Já ho zkusím tady na tu skálu naproti, jo? Mhm. Zpátky, jo. Akorát, nebo ho jemu k tobě chytíš, jo? Jo. Ještě tak, jo. Já si otevřu tou svahu. A... Myslím, to málo by bylo video. Dvě minuty. Schovám do Borovice, nevím.